Anton Hendrik, začátek hor. Začínáme vesele, jako dobří přátelé. Flintu sobě přichystej a na poveli pozornej. Samotný hon tedy může začít a můžou následovat leče. Dříve v praxi se existovalo tak, kdy ještě nebyly vysílačky ani mobilní telefony, tak vždy trubač troubil počátek leče a z druhé strany mu trubači odpovídali, že signál slyšeli a leč mohla začít. My vám to nyní ukážeme, jak to fungovalo v praxi. Přestaň bavit souseda, připrav sobě zbraň. Leč, který může nyní začít, probíhá nějakou dobu a poté troubíme konec leče. Leč už je skončená, dejte flinty za ramena. Těchto lečí samozřejmě proběhne několik a já poprosím naše trubače, aby se vrátili z leče, protože nastává naše velice oblíbená chvíle, protože myslivci si samozřejmě během honu chtějí odpočinout, povykládat si různé zážitky, již probíhajícího lovu, případně anekdoty, tak k tomu troubíme naši nejoblíbenější skladbu s názvem Velká přestávka. Jak jsem viděl, už se nosí i jídlo na některé stoly, tak touto skladbou bych vám chtěli popřát dobrou chuť. Jistě tuto skladbu mnozí znáte, to jsem viděl třeba tam paní, která se s náma zpívala i začátek honu, tak kdo ji znáte, nebojte se k nám přidat. Pijme pivo s loutkem, jezme bedrní, myslivec chce střílet, ale také pít. Kuchařka čeká, nechte všem obít. Děkujeme, že jste nás potvrdili s tím svěrem, jsem viděl, že další dáma se tam přidala. A samozřejmě, jak se myslící občerství, tak je čas vykročit do dalších lečí, proto troubíme konec přestávky. Staré anekdoty, nastupte novou lež. Jsme rádi, že můžeme opět, když asi po 5. nebo 6. hrát na tomto mysliveckém večírku. Jak vidíte, tak některé tváře zde máme nové, vysazení se trošku mění,
A není to tím, že by nás ubývalo, je nás dneska trošku méně, ale trošku nás skolila i chřipková epidemie, kdy na poslední chvíli nám bylo asi 5 trubačů dneska. Ale my se budeme snažit i v dalším programu ještě vás obohatit o nějaké nové skladby. Samozřejmě po další sérii Lečí nastává konec honu. Nastává slavnostní chvíle, takzvaný výřad. Na tomto výřadu se zhodnotí, jak probíhal hon, co se ulovilo, jakým způsobem se ulovilo, po případě se vyhlásí král honu. A my pro tuto příležitost v poctě ulovené zvěři a myslivcům troubíme halali. Tato skladba nebo její název pochází z Francie a v překladu znamená hle, zde leží. My vám na závěr našeho prvního bloku zahrajeme konopišské halary od nestora české myslivosti 20. století Josefa Selementa. Thank you.